osm srdcí. Nalezni end. Tak. Endermeni, endermeni. Ještě jsou červánky, ještě se bojej. Šest levelů. Čtyři levely ještě. Čtyři, čtyři pavouk. Jdu tamhle do toho záchoda. Cestou se jemu zombíka, který se tady schovává v díře po creeperovi. Se jeví jak si jako zjevený, ale bez creepera. Teda bez Endermana. Ty creepři mi kazejí všechno. Nejsem zkušenosti. No, tady taky nic, ale vysoký rost, dva. Tři, čtyři. No, tak se mi to líbí. On zabiju takhle ručně, protože on by mi zase utek. Tak, konečně spravedlnost. Akorát musím něco vyhodit. Voko. Ne, tady to mít nechci. Náhodou to použiju, co potom? Když mi Enderman vbral jenom jedno srdíčko. To bylo docela v pohodě. Jsem dobře koukal teda, ale tamhle ještě zkušenost. Už si vemu. Tak co? Další Enderman ne. Sejmu kaktus, toho naštve a objeví se. Pokoj. Co je tamhle to? Kaktus. Furt ten hnusný kaktus. A teď tady přes tu zelenou pláň nic nevidím. Musím dělat lákadlo. Jevte se. Tady by se měly objevit nějaký čtyři, jak mají ve zvyku. Ono nic, jo. Jsou lejváci. Se tady proběhnu. Ať se tady objevějí. No, jeden. Dáme tři, to už je lepší. Tak tě zabiju. Ne, ten jdi pryč. No, tady jsou dokonce pětých tady je. A půjdu asi na tu druhou poušť, protože tady jsou. Pojďte, já vás dám takhle normálně, nebo tamhle záchod, ale on by ten druhý útek, takže radši si to s nima zkusím vyřídit takhle, doufám, že nechcípnu.
Nejdřív to odnesou ale zombíci. Dej mi ty zkušenosti, tak ty tady rozebíráš. Ani se neportnul. Ne, bába, creepři. Ale já se na tebe podívám, ať na mě nejde ten skeleton. Ale klídek, zase nevyšivuj tolik. A hlavně nezmizej. Nezmizni. Jseš normální? Ale jestli mi dáš perlu za tohle blbnutí, tak to beru, ale si ne. Jsi pěkná lama. Třeba musím, ten on se prostě nenechá seknout. Ty z toho zblbneš a necháš se seknout. No teď, co to má znamenat tohleto? Dělej. No, takovýho blbnutí s ním a nic mi nedal. Tady se jich objevilo. No, takhle by se měl jevit. To je správný. Čtyři zombíci, to je ale divný, že? Se třeba čtyři objevějí tamhle, jak se objevili. A hned zase, aniž bych se někam hnul, nebo oni, aby se někam hnuli. Tak zase pomizej. Divný. Tak, já se ještě podívám sem. Ještě zdržel tenhle ten Enderman. A nic mi nedal ani. Tak co, ještě poslední šance. Nic. Si tady vemu 28. level. Ne jo. Ještě se podívám tady za kopec. Samej kostlivec. Tak zabiju tady creepera. Tomu to vadit nebude. Já jsem ho chtěl zabít, ne vybouchnout. Abych měl zkušenosti. Nevadí, jdu si nabrat 30. level a uvidím, co mi padne. Ještě bych mohl rozmnožit krávy jen tak pro srandu. 64 železa. Tady už není místo. Že bych tam dal koleje, přece si ho nebudu tahat, asi vyrobím novou bednu. Mám jedno dřevo. Bych každopádně... proč tady schovávám ty kaktusy? Ponesu je domů? Neponesu. Nebo ponesu, já vůbec nevím. Rozhodně tady ty kytky. Schody 4, to je úplně na prd. 64 semínek, kytky, kde mám zase to koleje tady, a co ještě bych tam mohl hodit.
to asi všechno. Ještě zlato bych tam dát, ale tak. Aha, tak vím, že vy budete vylejzat. Dobře. Chcete mi podupat zase záhonek, to znám. Tak. Stojí trochu vypejt vám tady to. Tak. A... dej to sem. A jdu. Mám všechno, doufám, že jo. Vlítnu. Jsem ještě nebyl za celou tu dobu. Nebo teda neosvětlil jsem to. Dva levely. Enchantuju knížku. A co mi tam padne? Doufám, že tam padne něco novýho. A ne něco, co už mám. Ještě bych se mohl podívat anglicky, jaký název má ten zabíječ mizáků. Au. Tak. Dřevo jsem si nevzal, to bylo chytrý. Teď si ho vemu tady. Ale tady jsou ještě koleje. Tak. By mohlo stačit. Teď ale vůbec nevím, kde jsem. Musím, taková nenápadná děura. Radši si vemu do ruky meč. Tak, tady už jsem to vydláždil. Děura. Nemůžu udělat, tam se nevejdu. A jsem tady. Tak, co se tady vypeklo? Jaký jídlo? Můžu dát píct další. Ale uhlí tam přidám jedno. Mohl bych vyrobit nějaký knížky, jestli tady mám papír. Ten si můžu vyrobit. A knížky. Takhle. Tak. Papír šoupnu sem. Knížky taky. Diamanty taky. No. To uhlí tady je docela málo. Já bych se mohl dát vypalovat železo, ale třeba, no. Tak dělej, poslední. Tak, teď jsem šoupl ještě tohle, to uhlí. Dobře, tak si nechám jedno. A jdu dva levely. Vemu si na ně, zlatem je zabiju. Vyšlo to, ještě musím jednou. Teď si stoupnu do čekacího rohu, tak. No, bude to. Prkna,
Potřebuji prkna, nebo z nich můžu udělat ze všech tyčky. Udělám ze všech tyčky. Luk, ten se mi rozseká, to je lepší vyrobit novej. Než ho upravovat za levely, to je blbost. Patu budu potřebovat. Není tady někde uhlí, že bych si rovnou nabral. Akorát redstone. A je to tady. Tak. Zase mám nějaký starý luk. Mi padne do knížky, co pak se tam objeví. Mám jí? Nemám samozřejmě. Co se teď děje? Dobrý. Jednu knížku, prosím. Třicet. Síla, o. Je dobrý. Já jsem si nechal zase nahoře, pane bože. Proč já to nechávám vždycky jinde, ale jako furt lepší, než kdybych si to nechal dole. Teda u sebe a někde s tím chcípnu. Nerozbitnost, síla. A minule jsem měl, myslím, 9,5 útok, než jsem ho ztratil ten meč. Chtěl jsem se nažrat. Potom jsem chtěl tady zkusit možnosti, jazyk, angličtinu. A teď se podívat, co to je. Power. Jo. To je na ty pavouky, jo, to vyšlo. Dobrý. Takže je to tak, jak jsem si myslel. Takže to dám na meč. Ještě ten looting, sakra. Fortune. Nějaký štěstí je na krumpáč. No ale teďka to tam dávat nemusím. Myslím, že tam jdu dát 3. Já na to stejně nemám levely, takže to je jedno. Ale nerozbitnost. To není nutný. Mizáková záhuba na meč, jo. To chci. Sílu na meč taky chci. A to mi zaručí tyhle ty dva. Mi zaručej tohleto ocenění, si myslím. No a pak bych potřeboval akorát čekat akorát na to štěstí, na krumpáč. No a než to udělám, tak už budu mít oči, vydám se domů, bude to. Tak teď ještě umlátím chlebem. Jsem se sebral ten hnusný luk, no samozřejmě. Moment, jednoho zabiju. To mi přidá skoro půl levelu, protože je to první level. Vlastně. Jinak by to bylo moc štědrý. Je stejně takový podvod tohleto. Kdyby se to mělo dělat normálně, tak... Takových luků. Fuj. Ohle, tenhle je nějaký dobrý. Fuj. Lučiště. Tak jo. Takže teďka buď tady můžu zůstat, potom nabrat další levely. A
Nebo bych šel nahoru. Tak bych... Jo. Takže nejdřív tady zůstanu chvíli. Naberu nějaký další levely. Potom půjdu nahoru. Ten sem přijde jakoby nic. Co možná objevil někde tady. Já nemám louče. Možná se objevil tady. No, kdo ví kde. No. Takže já si tady ještě chvíli počkám. Ještě něco bych mohl dát vypálit honem rychle, než to vychladne. No, tady nic nemám. A tady? Tady je taky kulový. 4 železa, jo. A takhle všechny sebou tát nemusím, to je škoda. No. Tak jo, takže ještě... jednou. Počkám tady na nějaký příšeráky, zabiju je, půjdu nahoru. Zabiju endermeny. Vemu si meč a krumpáč, donesu je sem. A podívám se, kolik by mi útočil ten meč s tou sílou.